pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Citizen Farlands. Dneska se podíváme na tady tuhle hru od studia Red Car Limited, která v tuhle případě vytvořila velmi zajímavou strategii, která mixuje nějaké logické hry, ale zároveň i city building. Je to neuvěřitelně zajímavé. Naším cílem je splnit to, co máme tady napravo. Musíme získat vodu, musíme získat peníze, musíme získat obilí. A podle toho, co my budeme dělat, nám budou ubývat jednotlivá kola, protože aktuálně se nacházíme ve dni 1 ze 70. A jakmile dojdeme k 70 a nesplníme naše cíle, no tak jsme prohráli. Tyhle levely jsou začátku velmi jednoduché, takže si ukážeme, jak to funguje. Postavíme si přímo tady Town Hall, který je takový krásný základ. Bez tohohle to v podstatě ani moc dobře nefunguje. Bez toho bychom se nedostali dál. A jak si všimnete, postavili jsme Town Hall, vypadá to naprosto krásně. Tady jeden týpek prožívá nějakou depresi, to se nedá nic dělat. A máme jeden tah pryč. Každý tah, který uděláme, nás bude stát. Každá budova, kterou postavíme, nás bude stát přesně jeden tah. No a když budeme teda chtít postavit ty cíle, které máme získat, což znamená získat vodu a získat obilí, tak se podíváme na jídlo a vidíme, že tady aktuálně máme pole, můžeme postavit farmáře a musíme nějakým způsobem nazbírat vodu v rámci resources a to máme přímo tady. Jenomže na všechno potřebujeme dřevo a na všechno potřebujeme kámen. V tomhle případě teda postavíme v první řadě sběrače kamene, toho hodíme někam tady, musíme ho strategicky umístit a zároveň pozbíráme, respektive umístíme nějakého dřeváka, který nám tady bude dřevo slavit. A uděláme rovnou dva. Jenomže žádný z těchto domečků aktuálně nemá uvnitř sebe dostatek lidí, aby tady pracovali. Takže co my teďka uděláme? Nemluv na mě, ty škaredej pane. Postavíme nějaké domečky, každý z těchto domečků stojí celkem 10 dřeva, což je dost. Takže postavíme 1, 2, 3, no a v tenhle moment by všichni z nich měli začít pracovat. A já když máčknu mezerník, ekvivalent toho, kdybychom postavili novou budovu, tak mi všichni z nich dají nějaké ty materiály. Problém je v tom, že když se podíváme na to, co tady máme, všechny věci mají limit. To znamená, že když já je vytěžím, tak budou vytěžené a je konec. Takže naštěstí jsme do téhle mise dostali nějaké jídlo, díky bohu za to, a my se můžeme teda vrhnout do dalších průmyslových řetězců, což je třeba voda. V tenhle moment bychom teda měli postavit studnu, dáme ji třeba sem. A to by nám teda mělo nazbírat nějakou tu vodu. A zároveň můžeme teda postavit farmu, která je trošku drahá, stojí kámen, ale pole ne. Takže můžeme vymyslet, kam je umístíme. Já mám takové tušení, kam bych to mohl dát. To znamená, necháme tady ještě chviličku tuhle farmu běžet, získáme nějaký ten kámen. Aktuálně nemáme dost lidí na to, aby obstarávali studnu, očividně to je velký proces, postavíme 3 další domečky. Máme hotovo, voda se nám sbírá, blížíme se k našemu goulu a tady nám pomalu a listě dochází stromy. Já je tady zatím nechám, v ideálním případě jich počkal, až se vytěží, ale vzhledem k tomu, že máme tolik místa, tak si myslím, že toho opravdu nebudeme muset zas tak moc řešit a postavíme tu farmu rovnou tady. Zničíme některé resources, jak se nedá nic dělat, stromy musí ustoupit agrikultuře, no a v tenhle moment teda dáme farmičky, které postavíme tady, tady, tam jsem se netrefil, tady a tak dále. Vypadá to velmi hezky. Musím říct, že se mi vážně líbí ta velmi jednoduchá grafika budov, ne lidí, to nemám rád, protože to mi přijde v každé druhé hře takhle dělané. A postavíme teda pár dalších baráčků, myslím, že nemáme možná, máme dřevo, takže dostaneme jeden baráček, druhý a třetí a v tenhle moment ten farmář farmaří, jenomže my se příští kolo dostaneme do problému, kdy nám dochází jídlo. A v momentě, kdy nám dojde jídlo, nastane absolutní katastrofa, takže já tady s dovolením postavím lovce jelenů, který tady bude lovit jeleny. Co je sakra práce tohle? No nic, budeme doufat, že to nevyleze na nás z vody a postavíme teda dalších pár obilí, abychom splnili ten požadavek. Ono, ve finále bychom ani možná nemuseli, protože zbývá nám spoustu kol. Tyhle první kola jsou velmi jednoduché, ale teoreticky proč ne? Necháme to jednou, necháme to dvakrát a po třetí, tada, máme hotovo. Jak vidíte, je to víceméně o stavení města tak, aby fungovalo, ale zároveň o tom, jak využívat terén a resources, které jsou na tomhle ostrově, tak, abyste se dostali úplně co nejdál. Velmi jednoduché, ta hra stojí pár šupů a musím říct, že krásně zvládnutá v tomhle směru. V pozdějších fázích se dostaneme k mnohem komplexnějším řetězcům. Podíváme se, co nám teďka tady říká. Máme získat maso, máme získat prasátka. OK, tak jdeme na věc. Stafa farmářů, kteří budou se starat o prasátka, takzvaných prasáků, bude trošku komplexnější, protože k ním potřebujeme kámen, dřevo, ale i obilí, aby ty prasátka mohly jíst. Takže my musíme nejdříve nazbírat dřevo, nejdříve nazbírat kámen, potom pozbírat lidi, mít dost tady tyhle věci, postavit normální farmu, pak postavit další. A jak vidíte, ten ostrovek, který tady mám, není dost velký pro všechny tyhle potřeby, takže se musíme opravdu zvážit, co a kde budeme stavět. Takže já to udělám velmi decentně tady a postavím kolem toho takhle hezky políčka. Mám na to materiály? Mělo by to být v pohodě. Takže musíme tohle. Já si myslím, že tahle hra by hrozně benefitovala z toho, kdyby to bylo na gridu. Nějakém hexagonálním nebo čtvercovém, je to jedno, mně přijde tohle hledání pixelu, kde se to dá umístit trošku divné, ale očividně to funguje, takže proč ne? Postavíme pár dalších domečků, ať moji otroci, jsem říct si, obyvatelé můžou fungovat naprosto krásně. Rozšíříme naše město. Peníze máme, maso nebudeme mít, ale hádám, že o to se postará ta farma. No a v tuhle chvíli, když se bavíme o farmě,
Jdeme na věc. Potřebujeme 20 obilí, máme přesně 20 v tuhle chvíli a postavíme teda farmáře, postavíme ho někam sem, ať máme dost místa všude kolem a teďka budeme stavit farmáře. Nicméně, vzhledem k tomu, že tito prasátkovité budou potřebovat i nějaké tu vodu, tak musíme postavit i farmu a mělo být v cajku. V tenhle moment nemáme vodu, nebudu platit peníze, to je vole cesta do pekla, to nechceme. Kde máme nějaké jeleny, postavíme je sem, to by mělo podle tím stačit. V pohodě. A teďka musíme těm prasákům postavit. Počkej, já potřebuji další lidi. Podívejte se na to, kolik máme. Máme ještě dost dní. Ty první mise jsou v pohodě. Lidi máme. Došel kámen. Tohle můžeme teda tím pádem zbořit. Naštěstí kámen máme 100, takže by to mělo na chviličku stačit. A vy teda nemáte co? Vy nemáte prasátka. To je celkem důležitý point, když chcete být prasátkovití. Takže ti postavím nějaké ty prasátka a budu doufat, že nám to bude generovat jídlo. Tenhle moment, podívejte se na to, nám došlo jídlo, dostali jsme do takové nepříjemné fáze, jsme neměli jídlo, abychom generovali více. Nicméně teďka to příští kolo, podívejte se, jak to jde. Podívejte se, jak to jde, je to naprosto krásně. Akorát nás to všechno stojí strašně hodně peněz, hádám, že tenhle farmář. Tak, a teď budeme muset postavit hromadu dalších domečků, abychom zminimalizovali ten dopad toho, kolik nás to všechno stojí, protože aktuálně, když dáme mezerní, tak získáme 6 peněz, to je super, máme minus 22, všimněte si, že aktuálně získáváme 30 lidí a minus 23 za maintenance všech těchto farem a tak dále, máme zbytečně hodně jídla, udělal jsem toho hodně, co znamená, že tohle je maintenance 2, já myslím, že to není zase tak velký rozdíl, ale já to smažu, tenhle cápek taky už nic nedělá, dřevo je dodřevilo, máme dost dřeva, máme dost dřeva, já myslím, že uděláme jednoduchou věc a to je postavíme pár dalších domčeků přímo tady. Tak a necháme to běžet, potřebuji. Kruci, já jsem smazal ty prasátka, já jsem zapomněl, že je potřebuji na misi. Doufám, že nám vyjdou materiály. Oni ale neříkali, že ty prasátka musí mít v zóně, to je jedno. Tak, teďka počkáme ještě jedno kolo a tada, máme hotovo. Tohle teda definitivně nebylo už tak jednoduché, jak jsem si myslel, trošku jsem to pokazil, ale o to byla větší zábava. Co mi nabídneš dál, hroušek, začínáš být trošku komplexní, joj, máme tady nějaké terasy. Dobrý den, kapitola 5, stavění vesnice. Dobrá, tenhle týpek říká, ty prdě, mohli bychom udělat malou vesnici. A co jsem dělal jako doteď? Co to jako má být za rybáky? Oni udělají v jeden moment písmeno S, to se mi velmi líbí, tohle písmeno. Dobrá, podíváme se teda, co tady aktuálně máme za úkoly. Získat peníze, získat obilí, získat vodu, jasně, získat farmáře, pohoda. A pak prasátka a celkem 40 domků. Tak tohle už bude trošku komplexnější, protože tohle si myslím, že bude trošku. No, moment, já se musím nějak zamyslet, jak to uděláme. Uděláme to takhle. Máme tady novou budu, farmáře ryb, neboli rybáře, nevím proč, farmáře ryb, který by nám teda měl generovat nějaké jídlo. Hádám, že to se počítá jako jídlo, díky bohu za to, protože nám za chviličku dojde. A my se teda vrhneme na stavbu nějaké té základní infrastruktury. Dotkla se mě moucha, myslel jsem si, že to je pavouk, myslím, že to bude v pohodě. Ale udělal jsem error, protože teďka aktuálně nemám dost materiálu na stavbu dřeváka, takže mě ta moucha úplně vyvedla z míry. Takže umístíme sem jednoho dřeváka, tím pádem budeme mít dost dřeva. Akorát tady nikdo nepracuje a nikdo tady nemůže pracovat, protože nemám dřevo. Restart! No a teď tady postavíme farmu, postavíme pole. Však si to umíte představit, tohle už jsme dělali, ale zvládneme to, došly mi materiály, došly mi lidi, všechno v pohodě, postavíme další. Je zajímavé, jak prostě jsme omezení tím tahem, ne časem, že to vlastně musíme stihnout za 10 minut, ale mám prostě, zbývají mi kolik, nějakých 83 tahů a dokud to nezvládnu, tak je konec. Zajímavé, velmi zajímavé. Takže počkáme ještě jedno kolo, já si postavím ještě jednou farmáře, příští kolo, dřeváka, abychom měli trošku více materiálů. Tak, to bychom teda měli, zase nemáme lidi, takže postavíme další lidi ve finále, mám postavit 40 těchto domečků, takže mi to vůbec nevadí. Naopak mi to přijde cool, tady uděláme jednoho avantgardního obyvatele, který tady bude žít takhle nakřivo, proč sakra práce ne, nikdo ho nebude mít rád a všichni budou mu házet po večerech do oken kameny, ale proč, jak říkám, proč ne. No a budeme potřebovat teda prasátka vyžadují obilí na údržbu a taky budeme potřebovat teda farmu. Farmu můžeme umístit někam bokem, myslím si, že třeba tady a hodíme tady nějaké ty farmářské propriety, kterým se říká stromy. Ano, farmářské propriety, výborně, já jsem se soustředil tak, aby to bylo dobré. Teďka tady uděláme jednoho zase dalšího takového blbínka, který tady bude trošku nakřivo, ale aspoň to bude vypadat jako město. Tak, a teďka máme všechno, už se nám to sbírá a bude potřeba poslední věc, kterou v tomhle případě jsou prasátka. Takže prasátka umístíme zhruba někam sem a hodíme tady jen. Kolik potřebujeme? 4 prasátka potřebujeme. Okay. A to se mi tu nevejde, chlapče. Tak dvě, říkali, že musí být v dosahu, nebo můžu postavit někam úplně jako sirotčí prasátka, dobrá. To nám teda generuje dostatek jídla, teďka tady postavíme pár dalších obyvatel. Máme dost dřeva? Proč mi zmizí ty resursy, to není, se mi vůbec nelíbí. Máme spoustu dřeva, ježiš Kriste. To trošku přehnal. A teďka už naším cílem je jenom jedna věc a to je postavit jako fakt hodně domků.
Takže já tady budu stavět. Budeme si hlídat, ať nám nedojde jídlo. Protože to by bylo nemilé, ale v tuhle chvíli musíme napravit nedostatek obilí. Takže já to tady udělám přímo takhle. To mělo stačit. Mělo by to růst. Roste to, ale pomalu. Tak a zpátky ke stavení domečku. Zase hodíme jednoho křiváka, teďka jednoho takhle. A tady uděláme tři vedle sebe. To jsou tři mladé rodiny, kteří se přistěhovali sem. Tady tenhle týpek nemá rád lidi, proto bude žít trošku bokem. Tady tenhle naopak se bojí lidí, takže to bude dělat takhle diagonálně, že bude mít domeček zastavený v okolí. Potřebujeme ještě čtyři, takže jeden týpek bude koukat na jeleny, ten druhý taky, mají tady zoo. A ve finále ten poslední přijde. Nemá materiály. To šlo mi dřevo. Katastrofa. Musíme zbořit, počkej. Tady ten týpek se ostěhoval, nelíbí se mu, že tady žije. Musíme postavit dřeváka, který nám nazbírá nějaké dřevo. Máme dřeváka a postavíme posledního cápka, kterým spoří všem tu zábavu a postavíme jeleny. Máme hotovo. Podívejte se na to, tohle je fakt pěkná mapa. Zvládli jsme udělat tu vesničku hezky. To jsem ale nechtěl udělat, já bych chtěl jít do další mise, prosím. Další level. Tak, co nám zahrá? Mně se líbí, jak je tohle zajímavé, takové relaxační. Hodně mi to připomíná hru Dorf Romantic. Pokud neznáte hru Dorf Romantic, tak se na ní sakra práce podívejte, protože je jedna z nejlepších relaxačních indie her. A teďka ta říká bla bla bla. OK, budeme potřebovat, oh my god, já potřebuji salámky a chleba. Tak, to bude zajímavé, protože teďka se mi zdá, že budeme využívat i prasátka, i to obilí, abychom dělali talíře. OK, takže v první řadě tady postavíme domeček. Počkej, já bych ho chtěl někde postavit nějak inteligentně. Bych ho rád, můžu tady na pláž. No tak tady se bude žít. Máme tady svalé ryby. Tak, to je dobrý. Tak já to postavím v tom případě sem. A pojďme se podívat teda na nové budovy, které tady máme. Máme tady teda už řetězec, oh můj bože. Máme tady pořádný řetězec, což znamená máme obilí, mouku, chleba. A pak tady máme prasátka, teda domeček, prasátka a salám. Nebudu vysvětlovat, jak tady ty věci fungují. No a následně tady máme zeleninu, která bude fungovat úplně stejně. A ve finále tam, ty prdel, tak to bude teda celkem žůžo. Další část je teda farma, tu postavíme, ale teďka fakt inteligentně, protože budeme potřebovat spoustu obilí, nejenom na prasátka, ale budeme potřebovat i na chleba, takže potřebujeme, ať to tady jede. Kolik mám? 160 gold, už tak to snad zvládnu, ne? To pokud se nebriknu v rámci toho, že mi dojdou materiály, tak by to mělo být cajku. Takže máme tohle. Teďka budeme se nejdříve soustředit na ten chleba. Takže hádám, že budeme potřebovat vodu, hodíme tu studnu někam úplně dopryč. Máme dost lidí? Máme dost lidí, já jsem v šoku. A teďka teda budeme potřebovat mlýn. Mlín musí být, nemusí být, mlín může být někde. Dáme si mlín, že tady někde, víš co, tady na okraji toho útesu, jak to tam pěkně fouká. A budeme potřebovat chlebárnu, která potřebuje potřebovat více kamene. Mně se zdá, já bych nerad stavěl dalšího kameníka, protože tohle má 112 kamene a ono se to kepuje, takže je to zbytečný. No food! Hej, za chvilku budu mít. Vy nemáte jídlo? Proč ale? Postavíme rybáka, to bude úplně ideální. No a teďka teda postavíme pekárnu, kterou dáme tady do města, ať lidi můžou cítit tu vůni čerstvého pečiva, což je podle mě jeden z nejkrásnějších pocitů, když se ráno probudíš a jdeš do pekárny a objednáš nějaké dobré pečivo a ono to křupe a všechno to krásně voní, úplně ideální. Co je? Bakery, nemáte lidi, jak je to možné? Teď nemáte mouku, jak je to možné? Už mají a už dělají mouku. Tak, budeme možná potřebovat dva mlýny, tak jak na to koukám, abychom uživili požadavky. Že? Ale ono, mě to vlastně jedno, mě to vůbec nezajímá tady tohle. Stromy nám docházejí, to je to, co mě zajímá. Takže já tady hodím dalšího stromaře. Takhle. A uděláme pekárnu. Počkej, pekárnu už mám, co jsem to říkal. Já jsem chtěl udělat chleba, chleba máme, neřeším. Jdeme udělat selátka. Už jsem si vzpomněl na to slovo. Uděláme teda čuníky, uděláme dva. Myslím, že by to mohlo stačit. A pak tady máme další budovu, která je, počkej, to nemůžu zbořit, mě to tady nedělá bordel. A můžeme teda udělat řezníka. Já budu muset počkat jedno kolo, aby jsme měli dost materiálu. Takže řezníka dáme blízko. Já chci dát někam daleko. Dáme ho k městu, ať ti lidi ví, co se děje. Ubývá mi strašně peněz, protože nemáme dost lidí, aby platili daně. Maintenance všech těchto budov je naprosto příšerný. Postavíme teda druhý mlýn, ať máme více zaměstnanců, ať můžou odvádět lepší daně, ať máme trošku méně peněz, protože mám aktuálně. Už bychom měli být teda v plusu? Ano, jsme v plusu, postavili jsme pár dalších budov. Tenhle cápek teda dostromil, tenhle taky dostromil. Tak jak mi hledí dobré jméno, Dobromil a dostromil. Dva bratři, pokud budete mít dvojčata, pojmenujte je prosím po mně a já budu strašně rád. Ten tady už taky nemá kamene, takže dokamenil, to zase tak moc dobře nefunguje, prosím vás, tohle nedělejte žádnému dítěti. A to bychom teda měli, a párečky bychom měli teda dělat. Co ten řezník má za problém? Počkej, já jsem tady skipnul nějakou důležitou část. Máme tady prasátka a prasátka generují maso. A z masa a z obilí se dělá tohle. A my nemáme dostatek jídla. No my nemáme dostatek jídla, my máme zásadní nedostatek jídla. Čuníci dochází. To je špatné ale. Tož to jsem to postavil jak úplný trouba.
Nevadí, postavíme další farmu, však co je prasátka, se budou hodit, ať máme přebytek, optimální, bude potřebovat strašně hodně jídla, protože lidí je opravdu dost a oni nemají teďka vodu. Ježmar, já se mi to začíná portit, tady dámy a pánové, no nevadí, postavíme dalšího vodníka hnedka vedle tady. Pohodě, zase jsem v mínusu, no to je katastrofa. Tak, mělo by to být dobré. A už se nám to začíná generovat, už to začíná vypadat dobře. Zbývá nám 70 kol, peníze, se něco děje, nemáš obilí. Ty seš. Tak a teď bychom se ale velmi rychle měli soustředit na dělání toho posledního, a což jsou teda farmy na mrkev. Takže postavíme tady mrkvou farmu, tady, tady, tyž, tak ale to jsou mrkve, to já tady sadím dýně, ne? Tak a budu potřebovat jídlo a potřebuji 30 obilí, no ale to bude problém. Vzhledem k tomu, že obilí není, obecně je nedostatek zrní, takže potřebujeme postavit víc. Potřebujeme 30. Bude to stačit? Máme 30, dobré, kolik je, ježmarja, mi fakt dochází kola. A budeme teda potřebovat toho jídelníčka, ale teďka mi došel kámen a došlo mi dřevo. Ježíš. Počkej, a kameník teda kamení nebo kamení už dokamenil? Kameník dokamenil, už tady nemá co dělat. Takže ho přesuneme sem a uděláme tady dalšího dřeváka. V pohodě, žádný stres. Je trošku stresu, ale to nevadí. A teďka postavíme teda toho jídelníčka. Který je drahý jak čert, nevím co tam s tou mrkví bude dělat, ale dobré. Tak, já ho postavím někde inteligentně. Tak, a už produkujeme, ale neprodukujeme dost. 50, dobré, jídlo, 30, ok. A peníze rostou. Ok, myslím, že to je dobrý. Nemáte jídlo, nemáte... Jak maso, jak obilí. Já tady postavím lesníka, který bude takhle lovit, to je pěkný boost. Nemáme obilí, takže postavíme další, protože to, kdyby nám došlo, tak se nám zbortí celá ekonomika. To nechceme, takže tady uděláme jedno, druhé. Počkej, ale to se nic nemění. Proč já tady stavím další, když to se vůbec nemění? Nebo se to mění? Myslím, že dobrý. Myslím, že dobrý, nechám to chviličku běžet, potřebujeme peníze. Já na to radši nebudu šahat, nebo se to rozbije. Chtělo by to postavit nějakou fakt jako velkou budovu, která bude... Kolik potřebuje tahle farma? To potřebuje 3. Já postavím další tuhle farmu. Je to z jediného důvodu, že když tady zaměstnám 3 další lidi, tak to budou 3 další lidi, co budou platit daně. A tím pádem to bude trošku rychlejší. Aby jsme se dostali do těch 75 za těch 20 kol. Myslím, že to stačí, ale teda bude to tak, tak. No tohle teda nebylo jednoduché kolo. Tohle mě teda trošku, jako jsem si tady říkal, že máme času dost, ale teda bylo to těsně. Máme level finish, takže máme řetězec toho, co jsme vlastně mohli udělat vlastně od prvního zrnka až po finální produkt toho samotného jídla. Moc hezky a já se fakt bojím, co mi teďka ta hra udělá. Já mám strach, což to je nějaká pyramida tady, kapitola 23, clothing. Máme dělat pivo a oblečení a máme tady nějaký chrám. Máme tady někoho na tom chrámu, který, dobrý den. Ty prďo, ty seš z Crashe. Dobrý den. Nicméně dámy a pánové, tady tohle hra Citizens Farlands. Je to relativně levná hra, velmi jednoduchá, co se týče konceptu, ale tady toho spousta, co se dá objevovat, a to myslím úplně doslova. Mrkněte na to, pokud máte rádi tento žánr her, protože si myslím, že je to zvládnuto moc hezky, trošku stresující, ale záleží na vás, co preferujete. Já jsem teďka tady vytvořil monstrum ve vodě, co se mi vůbec nelíbí. Dámy a pánové, mějte se naprosto krásně. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte napsat nějaký krásný komentář. A hodně štěstí při budování vašich ostrovů.